Děkuji. Být poslední je dobré, protože se můžu vypovídat, dokud všichni neutečou. Takže přátelé, já bych tady chtěl dnes hovořit o praktických záležitostech, z té teoretické roviny se přesunout do praktické roviny, a to díky tomu, že přijíždím ze Šluknovského výběžku z města Mansdorf, kde už řadu let pořádáme jednak festival lokální ekonomiky a zkoušíme různé příklady, jak tu lokální ekonomiku rozhýbat. Vyzkoušeli jsme založit lokální měnu, zatím jsme neuspěli. Založili jsme své pomocné družstvo Mandava, zkoušíme lec výměný systém, tedy jinými slovy, a celou řadu dalších věcí. Provozujeme portál www.lokální-ekonomika.cz, kdo má zájem, může se na to juknout. Takže jsme nabrali spoustu zkušeností a s těmi bych já se rád teďka podělil. Poprosím o další slide. Tak, důležité, co bych chtěl říct, jakési poselství, že jako čekáme, že za nás vyřeší něco politici, nebo že snad spadne z hůry nějaké řešení. My se musíme hlavně zamyslet nad tím, co můžeme udělat my. Každý z nás, jako zamístci před tím vlastním Prahem, jak se tak říká. Jedno srbské lidové přísloví tvrdí, pomáhej si sám a pomohu tobě i já, teda pravý Bůh. No a tak to prostě skutečně je. Paní Naděja tady prezentovala spoustu příkladů dobré praxe a to jsou přesně ty příklady, kdy oni nečekali, až přijde nějaký politik a řekne jim, dělejte tohle a tohle. Ale sami začali, sami se snaží o tu lokální ekonomiku, a to je super. Prosím další slide. Tak. Na prvním festivalu lokální ekonomiky jsme se pokusili definovat, co to vlastně ta lokální ekonomika je. A po nějaké době se to vycizelovalo do této podoby, že lokální ekonomika je provozování prosperující komunity v podmínkách globalizovaného trhu při využití dostupných technologií za účelem prožití důstojného života, což to je nejdůležitější, bych rád zdůraznil, a v trvale udržitelném prostředí. Další slide, prosím. Tak. V současné době se česká společnost nachází nebo je postižena takzvaným syndromem ekonomického vyhoření, což vlastně je takové podobné, jako když máte syndrom vyhoření třeba v pracovním zatížení, že ho potřebujete prostě něco změnit, něco radikálně prostě přehodnotit. A tohle je taková společenská choroba, ekonomická společenská choroba, která vlastně je způsobená tím, že když se podíváte, nějaká komunita nebo město nebo stát, kam tečou peníze, naše peníze, jo? Tak zjistíte, že platby za vodu prý ze státu, za léky jdou nadnárodním farmaceutickým společnostem, nakupování za potraviny jde do nadnárodních obchodních korporací a tak dále a tak dále. Znamená, můžeme se divit, že jsme v situaci, v jaké jsme. Je na tom něco překvapujícího? Tak já myslím, že ne. Schválně se zeptám. Kdo, prosím pěkně, zvedněte ruku, kdo z vás nakupuje v supermarketech nadnárodních obchodních řetězců? Aha. Takže jsme u jádra pudla a prosím další slide. Každý z těch bodíků, který směroval směrem ven z té lokální ekonomiky, jde v podstatě otočit tak, aby byl příspěvkem pro lokální ekonomiku. To je dobrá zpráva pro vás. Vy můžete hned od zítra změnit své spotřebitelské chování a začnou se dít úžasné změny. Ty červené body, a nevím, jestli je to čitelné dostatečně, jsou věci, které můžete změnit hned zítra svým přístupem. Ku příkladu, že začnete sledovat, když budete nakupovat nějaké zboží, zda dodavatel toho zboží je firma, která je sociálně odpovědná, anebo třeba uznává mezinárodní družstevní principy, to znamená ta demokratický způsob rozhodování, třeba byla zmíněna to družstvo Konzum, kteří se drží striktního pravidla, že prostě manažerský plat není více jak trojnásobek průměrného zaměstnaneckého platu. Jo, to znamená, že to nedokází k tomu, že manažer prostě si staví ty reálné zámky a ty zaměstnanci chodí domů s minimální mzdou, což je taky super princip. Můžeme dál. Tak.
Co vlastně očekáváme od té lokální ekonomiky? Já myslím, že to je jakási ochrana nebo deštník, pod který se budeme moci schovat, až začnou pršet průšviny globalizovaného světa. Ty průšvy jsme pojmenovali, takže nemusíme dál rozebírat, prosím. Tak. Další dobrá zpráva je, že možnosti tu jsou. Někdo řekne, a co máme tedy dělat? Když se člověk trošku zajímá o to, jaké všechny už máme dostupné možnosti, jak přispět ke zlepšení situace, tak se podívejte, co toho je tady jenom třeba vyjmenovaného, zdaleka to není všechno, a nechal jsem tam otazníky, jakože to jsou příležitosti, které nám vznikají zítra, už můžou být další, nové, pořád vznikají nové příležitosti, které můžeme aplikovat. Prosím další. Tak, kdo má rozhodující slovo o tom, jaká bude budoucnost? Myslíte si, že to je to 1%? Teď se skoro každý z vás přiznal, že sype svoje vlastní peníze tomu 1% akcionářů nadnárodních korporací. Peníze jsou de facto, nebo představte si, že peníze jsou společenská smlouva. No tak když vypovíte tuto smlouvu, změníte své spotřebitelské chování a přestanete jim dávat peníze tomu 1%, tak se můžou opět začít dít převratné změny a přitom nemusíte čekat, až se rozhodne prezident Spojených států amerických nebo nějaký měnový fond. Sami můžete začít s pozitivní změnou. Dál, prosím. Tak. No a když je to tak dobré, co jsme si všechno řekli, tak proč to vlastně neděláme? V čem je problém? No a dostáváme se k tomu mému tématu a to jsou ta úskalí při aplikaci lokální ekonomiky, o kterých budu hovořit. A budu, nebo respektive musím zdůraznit, že to jsou úskalí právě, na kterých jsme kápli, když jsme se snažili prakticky aplikovat jednotlivé věci, které jsem já říkal, to znamená tu lokální ekonomiku v praxi Šluknovského výběžku. Další, prosím. Tak. Největší, absolutně největší problém číslo 1 je absence lokální ekonomické osvěty, protože lidé nevědí, proč by měli změnit své návyky a chování. Takže myslím lidem, že hele, nechoď nakupovat do supermarketu XY, protože tady máme prostě tři doma naše vlastní živnostníky, kteří se snaží prodávat regionální potraviny, ale tím, že jim tam nechodí lidi, tak zítra už nebudou prostě přestanou existovat. Tak je podpoř, začíná nakupovat u našich a tím vlastně bude pozitivní změna. Vždycky tady ty definice úskalí, já tady pod čarou jakoby napovídám, co je možné udělat, protože snadné je kritizovat, a trochu těžší je říkat, jak řešit tu věc, kterou kritizuji. To znamená, každá kritika by měla mít vždycky nějakou nápovědu, co s tím. Takže tady v tomto případě já naznačuji, že je možné pořádat akce, tak jak my třeba děláme festival lokální ekonomiky, můžou být přednášky, semináře, různé kurzy, zakládání tematických sociálních sítí, až u toho Twitter, Facebook a tak dále, my taky máme samozřejmě. Dějou se tam zajímavé rozhovory, jak si lidi brání ten svůj supermarket, prostě zuby nechty, když jim vysvětlujeme, že vlastně to není úplně v pořádku tak, jak jednají, ale má to taky svoji logiku. Spolupracovat s médií, anebo když média nechtějí spolupracovat, dneska je tak jednoduché vytvořit si vlastní médium, vy jste www.lokalniekonomika.cz, prostě si založíte vlastní webovou stránku a můžete jet. Podpora přirozených autorit, to je velice důležité, protože těch přirozených autorit není mnoho a ty lidi jsou většinou, jakoby, jak bych to řekl, masírování prostě, takže jsou nakonec tak unavení, že to vzdají, když nemají podporu veřejnosti. Tudíž, když už se někdo objeví, že prostě je to lokální ekonomista, pomoct mu prostě, stát za něj prostě a říct, hele, my jdeme s tebou. Přednášky na školách, protože samozřejmě na školách, až už je to druhý stupeň základní školy, a potom střední školy a vysoké školy, hodně málo se toto téma prostě prosakuje do vzdělání a myslím si, že když nebude ta mladá generace vzdělávána směrem k lokálně ekonomickým principům, tak prostě nemůžeme očekávat nějakou zázračnou změnu. Propagace příkladů dobré praxe, ta samozřejmě tak jako paní Nadia už tady propagovala, přesně v tomto duchu by to mělo být. Další slide, prosím. Tak. Narazili jsme, když jsme taky se snažili třeba realizovat různé naše projektíky, na takzvaný antiaktivismus. Je potřeba si dát, když rozjedete nějaký svůj projekt, dát si pozor na to, s kým spolupracujete, koho vemete do party, protože častokrát
to můžou být i, nebo nám se stalo, prostě podnikatelé, kteří se tvářili, oh, to je skvělý, ty vaše myšlenky, to já bych podpořil hned a jdu s vámi, a nakonec jsme zjistili, že vlastně jako od nás tak ten dotyčný jak vysává pomaloučku, čerpá ty nápady, využívá to pro svoje vlastní podnikání a přitom tam jakoby vnáší do toho kolektivu takové drobné rozkoly, aby se nám nepodařilo udělat to, co vlastně my jsme vymysleli, ale přitom by to mohl realizovat on jakožto podnikatelský záměr, ku příkladu. Jiný typ antiaktivismu jsou lidé, kteří mají přehnaná očekávání, že se prostě přijdou do té komunity a řeknou, já chci být s váma a teďka mají očekávání třeba, že si pomůžou, že jsou nezaměstnaní a že jim ta komunita pomůže získat pracovní místo a když se to nepodaří, prostě když se to družstvo nepodaří v krátké době rozjet natolik, aby oni mohli získat pracovní platnění, tak se na vás vykašlou a chodí prostě a říkají, a já to věděl, že to nebude fungovat. A nadělají vám vlastně obrovské škody, co se týče dobré pověsti té myšlenky. Jo? Tak zase příklady návrhu řešení. Podpora přirozených autorit, to už jsem zmiňoval. Propojování fungujících komunit, což je taky velice důležité, abyste viděli, že kolem vás jsou další komunity, kteří se snaží o něco podobného, takže spolu komunikovat, vyměňovat si zkušenosti. Spolupráce s důvěryhodnými lidmi, to jsem říkal, profesionální veřejné vztahy, to znamená skutečně se zajímat o tu oblast public relation, protože když nikdo nepochválí, tak se musím pochválit sám v konečném důsledku. Akceptování týmových rolí, protože musíte taky brát to, že ne každý se v nějakémkoliv místě, zejména v pracovním procesu, cítí dobře. To znamená dávat lidi s určitými schopnostmi a talentem na správné místo je velice důležité. Jinak to může napáchat víc škody než užitku, když vám zaměstnanec začne haprovat. Máme třeba v Děčíně prodejnu zeleniny, kde skutečně ty farmáři se snaží a dodávají tam zeleninu regionální, ale když paní prodavačka je kyselá tvář, která neprojevuje žádnou ochotu, tak tam prostě lidi přestanou nakupovat, protože se nechtějí setkávat s touto nepříjemnou osobou a ona v podstatě zabije celou tuto dobrou věc. Tak. A samozřejmě kvalitní argumentace. Jo? Můžeme dál? Tak. Vyzkoumali jsme během těch festivalů lokální ekonomiky a tak dále a já se vlastně tím tématem zabývám někdy od roku 2000, kdy jsme s občanským sdružením se snažili zablokovat výstavbu jednoho hypermarketu v Děčíně, tam zařval kvůli tomu park dokonce, prostě přímo uprostřed města, zrušili kus parku a vyšvihli tam hypermarket. A mělo to obrovské následky tím, že to vlastně zlikvidovalo místní drobné živnostníky, co byly v okolí a tak dále. A to už je jiný příběh. No a vysvědovali jsme, že v podstatě v každé komunitě, jako i městě a tak dále, se najde 1 promile připravených lidí, kterým není potřeba pojmy lokální ekonomika vysvětlovat. Zdá se vám to možná málo, ale když si vezmete, že v naší republice už udělá nějakých 10 000 aktivistů, které je ale potřeba jenom propojit, no tak to už je hezká parta, která by byla schopná pořádného výsledku. Další prosím slide. Tak. Takže další definice úskalí je individuální ekonomika na vše. To jsou lidé, kteří preferují osobní zájmy a hrajou si na svoji vlastní hromádku. Bohužel takový trend dneska je, že každý, nebo je hodně lidí, takový to za komunistů, a to neřeknu, to je takové citlivé téma, protože tady jako, se komunisti chválí, ale prostě v té minulé éře bylo takové heslo, jako, že kdo nekrade, tak okrádá rodinu, že okrádá vlastní rodinu, že jo? Což vlastně vůbec není jako dobré heslo, si myslím, aspoň ne pro dnešní dobu. No ale nicméně, jsou to lidé, kteří zohledňují především své zájmy a ty potom vám dělají jako škodnou revíru, abych tak řekl. No a s těma, jak zacházet? To znamená asertivní, cílevědomé a férové jednání. To znamená, oni třeba vás můžou na Facebooku povolovat, užívat různé silné výrazy a tak dále. Ale nesmíte se nechat tím unést, prostě a skutečně s nima pracovat seriózním způsobem, byť oni se seriózně nechovají. Samozřejmě rozvíjení komunit lidí, kteří o to stojí být v takové komunitě, která směřuje k lokální ekonomice. Velice důležitá je realizace úspěšných projektů, což jsou vlastně příklady dobré praxe, kde lidi si můžou ušahat, že lokální ekonomika funguje.
zviditelňování přesvědčivých výsledků, no a vytváření klubů výjimečných inovátorů. To je v podstatě myšleno to, že když máte nějakou partu, které se něco povede, tak vlastně těm lidem dát jakože takový společenský kredit, že jsou prostě ty hybatele, že jsou fakt dobří a že by si jich ostatní měli vážit. Oni ty kritici potom jim začnou závidět, jo, že prostě mají lepší pověst, než oni, co si hrajou, už mám jenom 5 minut, tak musíme zrychlit a tak dále, jedeme dál. Jo, to jsou dosti. Tak, samozřejmě velké úskalí nezájem úřadů a místní samosprávy, no protože to jsou lidé, kteří jsou živení státem. Jo? Oni jsou úplně mimo tu lokální ekonomiku úředníci, kteří by de facto, nebo zaměstnanci státní správy, místních samospráv, kteří prostě jejich existence není založena na tom, že lokální ekonomika funguje. A tudíž vůbec nechápou, nebo aspoň takhle já to vidím ve Šluknovském výběžku v řadě obcí, občas je nějaká výjimka, to je pravda, občas narazíme i na dobrého starostu, ale oni prostě vůbec nechápou, proč teda tu lokální ekonomiku, proč by měla být. Jako. To, o čem to vlastně je, protože oni mají svý slík, každý měsíc jim přijde prachy od státu a vidíš. No, takže nakonec ti to by měli dělat tu osvětu. Ta místní samospráva, nebo ty obce, prostě, kdy vyrábějí ty zpravody a tak dále. A pokud ji nechtějí dělat, tak se musíte tomu přizpůsobit a vytvářet vlastně vlastní PR-ko. Můžu? Poprosím. Tak, jsou tady různé limity. A na jaké limity narážíme při pokusech o vytvoření lokální ekonomického systému na Šluknovsku? Tak největším limitem je plus minus nějaký procento lidský faktor. Lidský faktor, limity pramenící z neznalosti věcí. Tím chci říct, že ta osvěta je skutečně naprosto zásadní, pokud chcete, aby vám lokální ekonomika fungovala. Ekonomické limity souvisí s tím, že vám lidi řeknou, když už to skutečně dojde tak daleko jako u nás na Šluknovsku, že řeknou, a kde máme jinde nakupovat, když ty místní dodavatelé, ty regionální produkty jsou tak drahý, že si to nemůžeme dovolit. Prostě skutečně už nás vysucali tak, že ty lidi jakoby, jim nezbyde, aby šli pro ten levný rohlík do toho supermarketu. Mnozí. Další limit jsou administrativní, záležitosti, ale ty se dají překonat a skoro vůbec nejsou technické problémy. I když se objeví technický problém, ale cokoliv je technického, je řešitelné. Dá se to vyřešit alternativně. Jo, to znamená skutečně největší problém je samotný lidský faktor. Dál. To je ta větvička, jak tady byla řeč na začátku, suchá větvička. Jo, že jsme na té suché větvi. Tak. Zlikvidovaná síť pro odbyt regionálních produktů, ano, to se podařilo už nadnárodním korporacím, v podstatě pro ty naše výrobce, které potřebujeme, aby lokální ekonomika fungovala, že prostě rozložila skutečně tu odbytovou síť regionálních produktů, no a teď musíme to nějakým způsobem napravit. Můžeme se dívat v současné době hodně do zahraničí, severní Itálie a podobně, kde se zakládají například družstevní markety a ostatní si přečtete, jedeme dál. Tak, malá kupní síla místního obyvatelstva, o tom jsem hovořil, se dá řešit jednak tou osvětou, jednak zavedením výměnných systémů, že lidi si vymění doma hrušky, druhý brambory, tak si to vymění mezi sebou a nepotřebují teda peníze nebo platidlo. Samozřejmě hovořilo se tady o zavedení komplementárních měn, družstevní prodejny lokálních produktů, využívání alternativních zdrojů energií, ku příkladu, ale i jiných zdrojů, prostě materiálu a tak dále. A preference lokálně zaměřených živnostníků ochotných ke spolupráci, což je velice důležité, prostě ty naše živnostníčky podržet tím, že k ním jdu, dám zakázku, prosím. Tak. Určitě neočekávejte, prosím vás, že když se v tuhle chvíli rozhodnete, že budete dělat lokální ekonomiku, že se od zítra úplně změní celý svět. Jo? Tady je taková nějaká křivka, která naznačuje, že směříme aktuálně ke globalizaci. To ještě bude nějakou dobu trvat. Pokud se podaří, aby to jedno promile těch aktivistů, o kterých jsem hovořil, ukecalo 6 až 8% celkové populace, tak teprve v té chvíli, to je podle nějakých sociologických výzkumů taky, tohle to číslo, prostě společnost změní své chování, až změní chování nějaké procento lidí v té společnosti. To číslo podle toho, o co se jedná samozřejmě a jaká je to společnost,
někde plus minus mezi 6-8%. Když se podaří těch 6-8% lidí přesvědčit, že lokální ekonomika je dobrá, můžeme očekávat nějaký zlom a začneme se přibližovat k té lokalizaci. Ale v tuhle chvíli jedeme na plný pecky směrem ke globalizaci, to znamená do všech těch průšvihů, které se ráno zmiňovaly. Další prosím. Tak, úskalí obrovský odcházení mladých kvalifikovaných a vzdělaných lidí, říkám natrvalo, to je důležité zmínit, natrvalo z regionu, protože když někdo, mladý člověk dostuduje a vypadne do zahraničí na pár let, aby tam načerpal zkušenosti a okoukal, jak se to dělá jinde, a potom se vrátí do regionu a začne to uplatňovat v našem regionu, tak je to perfektní, to už Komenský takhle říkal, že jo, to dělá školu, vypadne do světa, pak se vrátí, ukaž nám, co umíš. Jenže nám se děje to, že mladí lidi odcházejí, uhnízdí se a teďka rodiče se pyšní. Můj syn se chytnul v Kanadě, ale to je jako důvod k pyšnění se, že mi utekli děti, jako by někam peč, a už se nechtí vrátit k rodičům, to je ostuda jako blázen. No, nemáme čas vysvětlovat, jeden rád. Absence respektu ke spiritualitě a rezignace na smysl života. Vážení přátelé, to je si myslím, že jedna ze zásadních otázek, tady už zaznělo, co si, jako že bychom měli hledat nějakou duchovnost nebo něco důležitého pro život. Prostě, bohužel, většinová společnost dneska za kvalitní život považuje to, že si může pořádně nacpat ten teřich, pořídí si pořádnou káru, postaví si barák, ale ono v tom životě kolikrát asi jde o něco jiného. My jsme měli na festivalu lokální ekonomiky paní doktorku Patrici Anzary, která právě dělá různé takové psychoterapeutické kurzy a léčby, a ona říká, k ní chodí prostě se léčit. Ne, někteří mají hlubokou kapsy. K ní chodí se léčit milionáři a multimilionáři s depresí prostě. Takže kde je ta radost ze života? Co je podstatného? Ta seberealizace. A víme, každý z nás, co vlastně je naší osobní seberealizací, proč jsme se na tenhle svět narodili, co tu máme udělat, aby jsme mohli odcházet z tohoto světa šťastný. Tak, další prosím. Tak, tohle se řekl hezký obrázek jenom pro ilustraci. Mně se to moc líbí, nechám to bez komentáře, děkuji. Jdem dál. Tak, komunikační bariéry obecně. Hodně narážíme na to, že právě lidé nás nechápou, co chceme říct, takže zkoumáme, jak to říct jiným způsobem, nebo jak jiný prostředek při té komunikaci použít, když teda nefunguje to, co zkoušíme. To znamená, musíme rozpoznat ty bariéry, musíme se naučit dělat kvalitní PR plány, využívat komunikační kanály, které preferuje většina společnost, to má Facebook, a samozřejmě, aby to bylo pěkně dohledatelné na mobilech, na tabletech. Dodržování konzistence témat, takže nepřeskakovat z krávy na kozu a netkat se zpátky, prostě držet se skutečně jednoho tématu, lidé vás počas se začnou respektovat. Já vím, depolitizace témat je velice důležitý. Teď se hovořilo o tom, že změnu může udělat politik, ale česká společnost, další prosím, není zvědavá na nějakou moc politiku. Tohle je studie, kterou jsem vytáhl z webu Datová žurnalistika, a podívejte se, prosazovat politiku své strany je až na samotném chvostu priorit české společnosti. Češi nejvíc preferují spokojenou rodinu, pomáhat rodině a přátelům, mít děti, chápat přátelé a vlastní pěkné bydlení. Jak říká pan Branson, úspěšný americký podnikatel, dávám lidem to, co chtějí. Tak proč teda neprosazovat ty naše zájmy lokální, ekonomické nebo podobné, tím způsobem, že těm lidem dáváme nadměstně špatnýho mít spokojenou rodinu. Jedeme dál. Tak. V obrovské úskalí je český sociální a vzdělávací systém, ale to už bychom zapředli. Tak, strach pojmenovávat aktuální společenské problémy, to je veliký problém, to je opravdu téma velice složitý, protože právě na politiky narazíte na takovou tu negativní rezonanci z těch politických stran, narazíte častokrát tím, že se snažíte v dobré víře pojmenovat ve své obci například konkrétní problém. Oni vás nepochopí, že vlastně mluvíte o tom problému, protože byste to rádi změnili. Oni si hnedka myslí, že kritizujete proto, aby oni nebyli v příštích volbách zvoleni. Tudíž já říkám,
nepracujme s tímto pojmem, dá se to řešit i bez spolupráce s těmi politickými subjekty, můžu poprosit? Tak, špatná aplikace synergických principů, jak Stephen Covey se jedné knize naznačuje, když chcete dělat synergii, musíte to dělat s nezávislými subjekty. Jakmile začnete synergii dělat s lidmi, kteří jsou na něčem závislí, například na to, že jejich zaměstnavatel jim dává mzdu a oni by o tu mzdu mohli přijít, protože se angažují nějak společenské, tomu zaměstnavateli to vadí, celý projekt se vám může zhroutit. Dál, prosím, a jsme u posledního slajdu. Omlouvám se, že jsem to vzal takhle do zrychlíku. Rád bych připomenul František Cyril Kampelík, prvorepublikové heslo a zakladatel vlastně Kampeliček a družstevního systému, který tenkrát krásně fungoval. Co jednou nemožno, to všem dohromady snadno. Takže já vám děkuji za pozornost, více na www.lokalniekonomika.cz a pomáhejte si lidi.